Přeji vám hezké pondělní odpoledne a vítám vás u Kraje zblízka. V první reportáži zavítáme na návštěvu do jedné domácnosti, která je stejná jako každá jiná, ale přesto je výjimečná. Lidé s handicapem nás přivítali v chráněném bydlení rodinného typu. V druhé reportáži si představíme nejlepší venkovskou knihovnici Olomouckého kraje. Působí ve Velkém Týnci na Olomoucku a jmenuje se Eliška Tomečková. Místo dlouholetého pobytu za zdmi velkých sociálních ústavů, přesun do samostatných domů se zajištěnou celodenní péčí, kde se dá žít podobně jako běžní lidé. Takové změny zažívají klienti sociálních služeb Olomouckého kraje v rámci takzvané transformace. V současné době k ní dochází v Nových Zámcích na Litovelsku a ve Vincentinu Štemberg. Olomoucký kraj realizuje transformaci pobytových sociálních služeb. Cílem je přesunout handicapované klienty z velkých ústavů do chráněného bydlení rodinného typu a podle možností je co nejvíce začlenit do běžného života. Pro moderní sociální služby je velkou výzvou transformovat takové zařízení, jako jsou například Nové Zámky nebo Štemberské Vincentinum a pět dalších v Olomouckém kraji, do malých pobytových forem, jaké například uvidíme v Měrotíně nebo v Lužicí, v Července, v Drahanovicích a ve spoustě dalších míst, kde tyto záměry připravujeme. Je to vlastně velký dluh naší společnosti vůči těm lidem, kteří dlouhodobě žili v těch velkých zařízeních v podstatě původně s cizími lidmi a teď se tedy snažíme přestěhovat do těch malých forem bydlení. Tam to bylo horší, Nový Zámka, horší. Tady je to lepší. A musím pohovat naši paní vedoucí. Starají se o mě, starají všichni. Dobré se mi tu darí v mé rodině. Televizor mám. To je to lepší. Tím přestěhováním třeba sem do Měrotína. Domácnost je dispozičně uspořádáno jako každá jiná běžná domácnost. Má buď jednolůžkové nebo dvoulůžkové pokoje, kuchyňku, jídelnu s obývacím pokojem, koupelnu a sociálním zařízením. Určitě ten rozdíl je pro nás markantní, protože pokud jsme byli jakoby ve velkém zařízení, byl tam větší počet klientů, méně pracovníků, takže tam nebyl takový prostor se klientům individuálně věnovat tak, jak je tady. Takže tady ten prostor na to opravdu je a my vidíme u těch klientů obrovské posuny, ať už se týká třeba osobní hygieny, motoriky, komunikace klientů jakoby s pracovníky nebo mezi sebou. To, co mi já vyfocený. Ten rámeček, to jste dělali, nebo jak to vzniklo? To, co dělal, rámeček maloval. Za účelem transformace sociálních služeb Olomoucký kraj postupně staví nové bytové jednotky nebo provádí rekonstrukce objektů. Až 75% na to získává dotace z Fondu Evropské unie. Každý člověk má právo na humánní způsob života s maximálním soukromím, tak, jak ho vedeme každý z nás. Doposud jsme zajistili tento typ péče už 161 klientům našich zařízení. Zatím do transformace jsou zapojené dvě organizace, dalších pět tu transformaci plánuje. Ještě nám stovky klientů čekají v těch velkých zařízeních na to, aby dostali tu příležitost a mohli se přestěhovat. Tady to jsou sociální služby minulého století. To nové, co budujeme a připravujeme, jsou sociální služby 21. století. Knihovny bývají mnohde na vesnicích jediným kulturním centrem a také místem setkávání. Upozornit na jejich význam se snaží i olomoucké hejtmanství. Ve spolupráci s vědeckou knihovnou vyhlásilo výsledky soutěže o nejlepší venkovskou knihovnici roku 2022. Ve Velkém Týnci na Olomoucku mají nejlepší venkovskou knihovnici Olomouckého kraje. Stala se jí Eliška Tomečková, která zvítězila v šestém ročníku krajské soutěže. Moc mě to překvapilo, protože jsem to nečekala, protože jak jsem seděla v tom sále a slyšela, co všichni ostatní knihovnice dělají, že toho opravdu tolik, tak jsem nemohla uvěřit tomu, že zrovna mě vybrali k tomu, aby byla nejlepší vesnický knihovník za rok 2022.
Jsme úplně nadšení, protože si myslíme, že to ocenění je v dobrých rukou. Naše paní knihovnice Eliška Tomečková opravdu tomu věnuje obrovskou energii, když se podíváte kolem sebe. Máme 333 zaregistrovaných čtenářů, z toho do knihovny chodí asi 150-180. Teďka je větší podíl dětí, protože spolupracujeme i s mateřskou školkou, se školou spolupracujeme, snažíme se být spoluúčastnice různých akcí, třeba teď jsme měli pohádkový les. Snažili jsme se investovat do tohoto prostoru, ale je nesmírně důležité, aby tady byl člověk, kterého to baví a který to samozřejmě vymyslí v nějaké podobě vizuální a samozřejmě i praktické. Takže se snažíme takto děti přilákat a většinou i přitáhnout ty dospělé, protože maminka najednou zjistí, jo, ty si vybereš knížku a já si taky něco vyberu, budeme číst spolu. Takže to je takové hezké, že vlastně i ty generace, i třeba babičky a tety přicházejí a najednou zjišťují, že si můžou taky půjčit knížku a že je to baví. Velký Týnec je složen ze 3 místních části, takže každá místní část, ať už Velký Týnec, Čechovice nebo Vsisko, mají svou knihovnu, ale tady toto je taková centrální asi největší. Přibyla knihovnická kavárnička, kde si můžou čtenáři sednout, dát si kávu, děti si můžou dát horkou čokoládu, popovídat si. Kromě toho to rozšířujeme taky o to, že nově půjčujeme i časopisy, audioknížky, budou i deskové hry. Na druhém místě v soutěži venkovských knihovnic skončila Františka Michnová z knihovny v Bochoři na Přerovsku. Třetí je pro letošní rok Andrea Wernerová z Nového Malína na Šumpersku.